Homre, končím. Od teďka myslete sám. Dobrá, první myšlenka je nikdy. Stvořil jste mě takovýho, jako jste vy. Takže mi teď koukejte dál na šeptáva. Že s tátou není řeč. To je další práce, na kterou jsem překvalifikovaná. Ha, jak ses mi dostala do ucha? Napíchla jsem se na vás, znám tvý tajemství a teď ti budu do ouška našeptávat já. Ah.